Pojďte si se mnou zabalit tuhle nádherně růžovou objednávku. Sukínka s krťáskama v černorůžové variantě. Super. Krásná celorůžová, taky sukínka s krťáskama. Doplňující bílé šaty, 2 v 1. Můžete je mít jako sukni nebo jako šaty. Krásně se to dá kombinovat. Alisonky, trojúhelníčky, které nesmí chybět. Tady máme 2x Lailah, to jsou plavečky na opalování vodné ve 2 velikostech, když si nejste jistí, jednoduše vrátíte nevyhovující velikost. Pak tady máme tanga, Lailahy, klasický, super. Sofie, ty jsou taky tanga, jsou krásný na opalování, máte malou plochu. Pak naše novinka, Verona, zkuste mrknout, jsou krásné brazilky. Krásně sedí. A co nesmí chybět v takové krásné objednávce? No přece růžová gumička, ta nesmí chybět. Děkujeme za tak krásnou objednávku a jsme moc rádi, že podporujete českou ruční výrobu. Děkujeme.